V dnešním videu jsem se rozhodl zahrát Minecraft na tu nejtěžší obtížnost, neboli Minecraft Hardcore, kde když jednou umřu, tak jak můžete vidět na obrazovce, už se mi nikdy neobnoví svět. Jo a právě teď jsem načetl svět. OK. Dáme si kytičky. Ty se mi budou hodit. Břízový les, vidím tamhle kejvku. Dneska bych si dal 3 věci za úkol. Postavit, nebo najít místo na bejsku, což jsem možná už našel, protože tady to vypadá dobře. No teď postavit bejsku samozřejmě a zkusit získat full iron. OK, tak jdeme těžit. Let's go. Snad neumřu. Ale doufám, že ne. Štít asi tady bude můj velký kamarád, bych řekl. Ale hlavně ovce by to chtělo. Posel, to bude hlavně úplně ze všeho nejvíc. Teď bych se chtěl vrátit k tomu plácku zpátky. Ale co tady je? Když se nepletu. Tak bylo uhlí. Aha. A možná taky ne, jo. Vypadá, že je ho víc. Nice, takže se najím té těsky. A musím jít podívat sem. Já nemám žádnou věc s čím bojovat. Ten začátek bude nejtěžší. Pojď ven. Aspoň uhoříš. Mně půjde sice pavouček, ale toho bych měl. A začíná noc. Reaper ještě v pohodě. To si jdu asi těžit. Někde je tam určitě kejvka, ale do ní úplně nechci. To musí být někde hned tady. Dělám šarkou. To bude asi nejlepší. Já nevím, z jakého důvodu se mi vyplo nahrávání, ale skončil jsem někde už toho šarkou. Já jsem mezi tím začal stavět moji bejsku. Teď udělám střechu. Tak, takhle dokola. Ještě se dojdu naposledy spát. Tak já vezmu všechno. Osvětlíme. Ještě potřebuji víc slabu. Super, máme to postavený. Celkem spokojený na to, že nejsem nějaký designer. Tak s tímhle jsem spokojený. Tak jo. Co ještě? Můžeme jít těžit ještě. A nejdřív se dojdu vyspat. No bych se mohl jít podívat do té kejvky. Tamhle. Jdeme se podívat do té jeskyně. Jak to vypadá? Prosím, mi to nebude nic. Mám dveře jako štít. Čau, creeper. Au. Ne. Kde? Tady je. To je za aimbot. Au. Oni jsou dva, no tak to nejdu, tak to jen kašlu. A nemůžu tam šanci dát vůbec.
Au. Dobrý, ale mám nějaký. Konečně irony. 9 diamantů. Nice, další irony, jo. Super, super. Máme 12 ironů. Je celkem dobrý, s tím jsem spokojený zatím. Tím, že ještě mám nějaký doma. Takže jich mám celkem jako dost. Tak mám 20. Nice, to mi stačí už nahoru. Nice, nice, nice. Necháme to dopít, já se vám potom ozvu. Taky už si můžeme aspoň udělat full set armoru. Nice. Hned se cítím víc safe, let's go. Tak jo, ještě bych si udělal celou výbavu, protože... Nice, super. Máme západ slunce, jak se dojdu vyspat. Ještě se tady dojdu podívat. Jestli jsem to už tady všude osvětlil, jo, tady pohodě. Já možná vím, kde jsem ještě nebyl. No, tady jsem byl. Tady je nějaký to. Tady už je tma. Tam se jde nahoru, tam se teď nechci. Tam teď nechci. A tady je ametist. Jo, to bude ametist. Tak si zajdem. Ještě... tady jsem nebyl. A tady nic není. Zajdem si tady. Tady se šlo do těch mých dolů. Tam je toto. V nějakou stranu. Fajn, že tady. Já tady jsem se ještě nevytěžil irony. To si vezmu. Tady nahoru se nekoukám. Wow. To jsem se trošku lekl. Co jsem tam vůbec neviděl. Jen totiž zaplý zvuky. Jo, takhle. Pojď, creeper. Oh. Nice. Oh. Já ho slyšel, jak nám chodil. A jsou tam krak. Bova. Takže tam nejdu. Glousk vidí, koukám. Zlato nepotřebuju. To asi nic nebude tam. Tam nejdu. Tady láva, já jsem si dal pozor. Tam mám možná něco to, ale chci ještě být tím glow squidům. Loli. Počkej, on mi odkryl ty. Ano. Ale si jo, tak je to frajer. Tady asi nic moc. To vypadá celkem němozně. Ale to je creeper. Dobrý. Ale už mi docházejí torčky, takže se vrátím. Tak hodí se irony do zásoby, kdyby náhodou se něco přihodilo. Nebo až jsem zase rozbil věci. To je dost ironu. Tak jdeme si pojet zpátky na povrch, tady doleva myslím, jo. Myslím, že bych měl jít správně a tady. Tady myslím, že už vím, kde jsem. Jo, tady je to uhlí, jo, tam jsou moje dřeva. Nice, super. Lezem nahoru. Dáme si to vypíkat, protože to máme docela dost ironu. Ještě bych si natěžil dřevo, protože nemám žádnou čestku, kam je ukládat. A takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like a odběr a já se budu těšit u dalšího Minecraft videa, zatím čau.